Zdravím všechny, vítejte u nového videa. Máme tady začátek nové sezóny a s tím je Rating Battles. Tuhle tu hru jsem odehrál asi tak před hodinou, hodinku a půl, ještě teď se trochu klepu. Máme tady devítku, desítkový matchmakingu, VZ 120. Včera jsem ji pre-expil do fullu z pětinásobku a surprisingu. I když jsem si nejdřív myslel, že to nemá docela cenu expit, tak s těma pětinásobkama je to hodně zajímavý. Měl jsem hry, kdy jsem dal nějakých 20 tisíc, nejvíc jsem měl 27 415 expů z pětinásobku v surprisingu za nějakých 10 tisíc damage plus minus. Jdu tady na pravou stranu s tím, že zkusím nějaký haldol, něco spotnout, něco je mě nastřelit. Vozím tam samozřejmě to 400-kový dělo. Nabijím golda, lucky shot na J7. Napřemýšlím, že bych tam mohl ještě něco poslat, ale bojím se, že ta E3 na mě čumí. Že když bych teď píknu, tak bych dostal za 7 kill. A nakonec se odhodlávám. Bohužel. Bounce. Hitem. Zbytečný zkoušet. Tady jsem si říkal, že si pamatuju, že ta E3 se dá střílet plus minus přes ten pas, i když je jako skoro není. Skoro se to nedá, tak ono to prostě prochází. Trochu unlucky. S tím, že vozím vlastně na té 120 ten dispersion, tady se snaží nabíjet hečko, ale už si pamatuju, že grill 15 prostě hečkama, to je zbytečný, většinou se trefí to dělo za 100 páďo, nebo za 50 damage, nebo 0 damage, tak už radši střílím vždycky APčka. Tady jsem to trochu unáhlil s tím centiákem, kdy jsem myslel, že tam vidím, nevidím, tak jsem si musel počkat. Ještě teď jsem si vlastně všimnu, že já jsem nedostal damage, takže jsem byl jako v pohodě. No já vidím, že bych potřeboval nějak to flanknout, protože sice je to 3-0, ale naši jsou tam docela rozstřílený. A v neúplně fajn pozici, takže Krant tam chcípne, Sheridan tam chcípne. Pokud samozřejmě toto jsou na ránu. Mým cílem je zkusit najít toho grilla. Ideálně hečkem dozadu. Ale nacházím teda sa dvojko, vidím i grilla. Už je to 3-3. Za tu chvilku pravděpodobně chcípnuli krána object, takže Sheridan vím, že tam není na ránu. Že ten tam taky chcípne, takže to bude 3-4. Vidím, že chifty na tam mají na ránu, takže to je tak 4-4. Že to není jako úplně vyhraný, i když to vypadalo. Tady tuším, že mě budou buď flankovat oba dva, nebo jenom jeden. Tak jsem čekal a čekal. Pak jsem že to je zbytečný. Grill na zadku. Naštěstí vyzkusil héčko. Trefil mě do tarety. Já vím, že bych měl stihnout ještě jednu nabít. Zkusil Hčko. 5 HPček. Bojím se ramovat, kdyby náhodou cokoliv. Takže zvolím safe variantu, že ho střelím. Je to 5-4, Sheridan na ránu. Mám tam FVčko, který tam boje s PDBčkem, taky na ránu. Mám dvě rány. Tady se dvojka proklouzla. Beru Hčko. A vidím, že to je věčko asi chcípne, protože... Stopka. Tereversavika míří někam na open, na haldowny. Padebečko je vzadu, budu předpokládat, že teďkon přebije. Mohl jsem to vzít tady tím midem, ale
Není to safe, kdyby náhodou Štěpa Debečko měl jeden náboj. Vezmu to dole. Všímám se, že na hře 725, takže já vlastně nemám žádný čas. Já potřebuju to rychle pušnout, jinak oni to můžou utíct a ukypovat. Tady dostatku jsem tady nečekal, ale dobře. Teď mám strach, protože svítím a kdekoliv teď může píknout a zkusit to padebečko. Vidím křoví. A zkusím teda se podívat toho křoví něco spotnout přes to. Teď přemýšlím, APčko nebo hit, APčko nebo hit. Tak zkusím APčko. A jelikož jsem se už začal bát, tak jsem to posral. No teď vidím, že jsem mrtvej. No i když. APčko. No vidím, že mám ještě 820, že mám nějakých ještě, dejme tomu, 40 vteřin. Takže to nějak v klidu oddechat a dát. Jemu píšu, aby šel, ale může jít tak do garáže. Docela dost zajímavá hra. 5158 damage. To je vše. Zase příště.